Ahoj děti, jsme na straně 32. Na straně 32 jsou pouze dvě cvičení a my se do druhého cvičení pustíme. Prohlížím si tohle cvičení a říkám si, tak něco podobného jsme ještě nikdy nedělali. Pojďme si ji, aspoň začátek toho cvičení, udělat společně. Nejdříve si společně přečteme zadání celého cvičení. Pepa neměl drobné mince... A za nákupy zaplatil vždy o něco více. Paní prodavačka mu pokaždé přesně vrátila. Kolika korunami Pepa platil? Aha, to se občas stává, že přijdete do obchodu. Nemáte přesně, ale máte víc, takže dáte ty peníze, které máte. Paní prodavačka si nechá tu hodnotu toho zboží a ještě vám něco vrátí, protože jste zaplatili víc. Takže, Pepo, ty jsi šel do obchodu, Pepa, a koupil si bageta sírová, sírovou bagetu. Tak pojďme za paní prodavačkou, trošku si to zmenšíme a jdeme hledat. Bageta sírová, už ji mám tady. 22 korun. Takže nákup stál 22 korun. A když odcházel Pepa z obchodu po zaplacení, tak mu paní prodavačka vrátila 8 korun. To znamená, že ten Pepa musel platit něčím takhle, co mělo hodnotu jako nákup a vrácení dohromady. Takže 22 plus 8 rovná se 30. Tak to si dovedu představit. Pepa měl v peněžence třeba jednu 20 korunu a jednu 10 korunu. Žádné jiné peníze, žádné drobné neměl. Dal je paní prodavačce, paní prodavačka si 22 korun nechala za tu sírovou bagetu a 8 korun Pepovi vrátila. Rozumíte? Ano, fajn. Takže prosím, vyřešte druhý a třetí řádek. Přerušte video. Tak máte, tak teď to uděláme společně. Další den šel Pepa znovu na nákup. Nyní si koupil džus a jogurt. Tak pojďme pro džus a jogurt. Tak já si vezmu jinou pastelku. Jogurt vidím. Jo, a džus je tady. Takže jogurt za 10 korun, džus za 14 korun. Tak. Jogurt, džus a jogurt. Takže džus za 14 korun, no ale mně se tady ty koruny do tohle to nevejdou. Tak bez jednotek. 14. Jogurt byl za 10 plus 10. Takže to se rovná 24. A to je cena za nákup. A paní prodavačka ještě korunu vrátila, takže 20. 4 plus 1 rovná se 25. Jak to asi mohlo být? Pepa měl opět 20 korunů a ještě 5 korunů. Takže, když paní prodavačka řekla 24, on jí dal 25, paní prodavačka si 24 nechala a korunu ještě Pepo vyvrátila. Jak jste vyřešili třetí řádek? tam Pepa kupuje puding a rohlík. Takže jdeme pro puding a rohlík, takže zase jinou barvu. Puding 15, jo a tady rohlík za 3. Takže puding 15, rohlík za 3. Puding plus rohlík, to je cena jeho nákupu a to je 18. Paní prodavačka mu ještě dvě koruny vrátila, takže kolik platil? 18 plus 2 rovná se 20. Nyní měl Pepa asi v peněžence třeba jednu 20 korunu a nebo dvě koruny paní prodavačka řekla 18, on dal 20, paní prodavačka si 18 nechala a dvě koruny mu vrátila. Tak a teď to porovnáme ještě se řešením, to teda hodně zmenším, tak, tak tady to mají zrovna napsané i s penězma, já jsem tady napsal i ty, ty výpočty, takže jsem tam jednotky nepsal, no a tady to máme vlastně úplně stejné, a ještě jsme tady navíc kreslili, jakými mincemi asi Pepa mohl platit. Zajímavé cvičení. Možná, že byste si taková cvičení mohli vymyslet úplně samostatně.